while I'm staring at the world through my rear view. Who is this suburb in my rear view? They can shout words, won't hear you. No time, got a fast life accumulated from a slow grind. Ahoj lidi, ani ta informačky, to musí být úplně rychlá. Takže, ani jsem nezapínal webkameru, protože to vám rychle musím něco říct. 4. teda, nebo 8. má být na iOS, má být Minecraft Pocket Edition verze 0, 12, 0 a 14. Samozřejmě, že září, pokud se nemýlím, tak by to mělo být na Android. Takže se máme na co těšit, lidi. Jsem úplně natěšený za tuto zprávu, co jsem se akorát teďka dozvěděl. Takže to je jen taková rychlá informačka. Omluvte mě, že to možná vyjde tak trochu později, protože mám opravdu hodně práce. Vidíte, že už je i hodně hodin, takže mám i co dělat, abych to exportnul rychle a dal na YouTube. Takže už se s váma se rozloučím, to je jediné, co jsem chtěl s váma říct a ahoj. Fire.